Zdravím vás, přátelé, včelaři. Nyní si kontroluji, jak to vypadá v sadu. Mých pár včelíček tady. No, 3, 4, 5. 5 rámků navíc si obsadili. 4, 5. 6. ten bude nic. Jo, 6. vytahuju mezi stěnu. S tou mezistěnku. Pátou. Sladinka. Takže valí holky. Tady mají mezistěnku. Ten 4. na vrchu. Ano. A vajíčka, takže matka už si pomaličku dává i navrch. Kolečko. Tady máme trubčinu úplně na kraji. Tak koukneme na ní. Něco málo vystavěli holky. Tu trubčinu zanáší sladinou. Tady na ten. Tady myslím v pohodě, tady nemá smysl dál dávat další bednu, ještě musí ji zapracovat tady na sobě. Tak. Krásně. Tak plodu. Víte, jak to kape, ta slanina z toho úplně. Tady si to půjde vidět. To kape. No, dám to tam zpátky, nebudu jim to vykapávat. Chtěl ukázat a spíš jim dělám škodu holkám. Tady staví. No. Tak, dobrý, to necháme tak. Tady s tím nemá smysl nic co dělat. Zakládají postupně ten druhý nástavek, zanáší to sladinou. Co víc si přát, postupují mezi stěny, co tam mají mezi těma soušema, taky zakládá, teda vystavují postupně, tak ať si pracují.